O třebíčském občanském sdružení Vrátka jste v našich zprávách už několikrát slyšeli. Vrátka se zaměřují na mnoho oblastí. Vlajkovou lodí Vrátek je však takzvaná chráněná kavárna, která se nachází v židovské čtvrti zapsané na seznamu UNESCO. Tato čtvrť patří mezi třebíčské architektonické klenoty a zvláště o prázdninách ji navštěvují stovky turistů. Právě na ně se kavárna zaměřila svou originální prezentací, kterou je krátká veselohra, v níž dvě hlavní role stvárnili právě zaměstnanci kavárny Nela Petričková a Michal Fejta. Film, který se natáčel začátkem března přímo v židovské čtvrti a v kavárně, se odehrává ve 20. letech minulého století. A tak byl počítačově upraven do černobílé a jakoby poškrábané podoby, aby se co nejvíce podobal snímkům z počátku kinematografie. Stejně jako u starých filmů, i v tomto případě spoluherci komunikují pomocí titulků. Shot tak lze lehce přeložit do jakéhokoliv jazyka, díky čemuž lze kavárnu snadno představit i cizincům. Už nyní je možné na YouTube Vrátek kromě české verze shlédnout i německou, anglickou a norskou verzi. K nim by do konce března měla navíc přibýt i španělská a francouzská. V přípravě je i finská a italská, uvažuje se také o ruské mutaci. Cílem je, aby turista, který chce navštívit Třebíč, při hledání informací o městě narazil také na tento krátký shot. Díky jeho originalitě a netradičnímu zpracování je pravděpodobné, že se jej snáze zapamatuje a při pobytu v Třebíči kavárnu vyhledá. Svou útratou v ní tak přispěje na třebíčské handicapované.